Tak zdravím všechny diváky u tohoto dalšího videa, nejvíce odběratele a dále milé členy. Pokud tento kanál ještě neodebíráte, tak určitě zvažte odběr, nic vás to nestojí a mě to docela dost podpoří. A pokud nechcete, aby vám další žádné video uniklo, tak si zakliknete i ten zvoneček a my jdem teda na to video. Bude se to týkat teda obvykle zase Windows 11 a přizpůsobení té Windows 11 a my se budeme pokoušet omezit notifikace systému Windows a trošku ho přizpůsobit, očesat, tak jak jsme zvyklí, aby nás samozřejmě ta práce třeba byla plynulejší a pro mě. Takže hodně lidí samozřejmě tady ty triky třeba nezná, nestudujou, neví o nich, takže dobré to video potom sdílet i s svými přáteli, aby věděli, že něco takového lze a případně, kdyby chtěli, tak si to nastaví, můžeme nastavit taktéž. Takže jdeme nějaké to nastavení, půjdeme třeba na tento počítač, tady potom, když půjdeme tady do ty tři tečky, tady dáme možnosti, tak máme klasické staré, tady dáme zobrazení, klasické staré možnosti složky, takže máme tu nějaké přizpůsobení, tady třeba zobrazit oznámení prostředkování synchronizace, vypnem a můžeme si tady nastavit třeba, že chceme úplnou cestu anebo skryté soubory, tady třeba skryt, takže můžeme si zobrazit skryté soubory takto. Takže to je vlastně první nějaké to nastavení ohledně přizpůsobení toho Windowsu. Potom další věc, co většinou dost otravuje, tak je zamykací obrazovka, pokud třeba zamykáme, takže půjdeme tady zobrazit více možností, tady dáme přizpůsobit, tady máme hned zamykací obrazovka a tady ten obrazek vlastně vypneme při tom přihlášení, takže nás to nebude tolik tam otravovat, tady ty odkazy většinou tam bylo, je to i v desítkách, kde to vypnou i v desítkách v tom přizpůsobení, takže bylo dobré vypnout si něco takového. A pak, když jsme tu, tak můžeme mít systém, tady máme oznámení a můžeme tady třeba taky vypnout oznámení nebo nějaké ty notifikace, tady můžeme opravit. Třeba na zamykací obrazovce vypnem. Takže to taky můžeme a jasné, tady si to můžeme jakoby nastavit, tady potom máme podle toho, co nás třeba můžeme vypnout OneDrive, když nechcem, zpravit operátora, takhle si to můžeme ještě jakoby přizpůsobit. Další věc, tady typy používání Windows, vypnem, ještě se podívám nějakou další věc, co bych vám podívat. Co tady ještě máme, soukromí zabezpečení. Obecné. Taky můžeme vypnout. Vítku start, jasné. Sledování, tady to znamená, že nebude sledovat, takže vypnem. Zobrazit taky, tady to taky většinou nechceme, takže vypneme. Jde to samozřejmě zakázat potom i v registrech, ale to by bylo pro dnešek asi všecko, jenom takové to základní nastavení notifikací. Takže zase se uvidíme na další videu, udělám tady těch videí, bude více častí, už předchozí část je, co se týká vývojářského režimu ohledně Windows 11, takže určitě doporučuji slídnout starší video a pro dnešní video je to všecko, takže zase bude třetí a další i několik častí ohledně Windows 11.